Jestem večery v malých chtít. Odpoledne. Good Kirsty. Good. Good spin. Yep.
Very good. No, ale bylo to správně. Já nevím.
Good guy. Good guy. Good. Well done. Well done. Laji. Laji. Nice. Good patience. Nice. Yep. Good. Good one.
face to face. Yeah. Oh. Good Keita. Unlucky.
Můžu se říct na to, že koučovat toho, děkuji. Já jsem tady To nevadí. Děkuji. Good rally.
to nevíte, že to je. Já jsem říkal, že odpustí se by měla být. Kde? Pojď, Táro, jedem.
Or both of you, whoever plays the soft one, just make sure it's side by side. Nice one, Captain. That's enough. Good ball.
The guy injury.
Andiamo qui.
Well, that's actually...
Ja przyjdę do No czekam, to jest obie dziewczyny, że tak nie mam rady. Dziękujemy. Ciao. Ciao. Właśnie,